Ahoj, zdraví vás guru z Vengeful Brothers u dalšího dílu FIFA 15 Ultimate Team. A tentokrát to není Race to Division 1, ale je to prostě přátelský zápas proti Hulkovi, což jeden youtuber, co má 1400 odběrů, určitě mu dejte odběr, taky točí FIFA, ale i ostatní hry, určitě to zaslouží. Hrajem hodně často přáteláky spolu ve FIFA a teď nedávno, včera se mi zdá, že si koupil 15, tak jsem se rozhodl, že mu aj trošku podpořím kanál a natočím s ním zápas. Ještě jsem proti němu nehrál v 15, takže jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Jinak, teď dva dny nevyšlo video, protože včera v úterý, on má Lorda Bentnera na pravou Farfán, ok. Protože v úterý jsem absolutně neměl čas, to nestíhám, mám dlouhou školu, potom ještě mimoškolní aktivity mám do noci, takže to jsem nestíhal a dneska ve středu mě nejel do 8 hodin do večera internet, tudíž teď jsem poprvé zapl FIFU po dvou dnech a natáčím tento zápas proti Hulkovi. Jsem se zvědavý, jak to bude, a jinak bych chtěl říct ještě, že ve FIFA 14 ani 13 nás to nechtělo spojit, přáteláky, museli jsme to dělat přes ten VPN, prostě měnit ty IP adresy a takové, ale tady to nemusíme, tady nás to najednou spojí hned, což je velmi zajímavé. A rozhrajem a jdem na to. Takže uvidíme, jak bude dneska Dos Santos produktivní, protože jsme se tak dohadovali, kolik Dos Santos nastřelí proti němu gólu. Já jsem říkal, že dá hat-trick, tak doufám, že ho fakt dá. Toto byla hned na začátku první střela od Dos Santos de Giovanniho. Bohužel golman, on má Heltona a ve škole mě říkal, že mu chytá jak drak, že mu chytá skoro úplně všechno Helton, že to je neskutečný beast. No tak toto bude Helton samozřejmě, jak jinak, jak už je tradice ve FIFA, má tepláky, což opět dává speciální. Dobré, Dos Santos, pojď. Tyjo. To šlo vlastně, na to třeba šlo na Heltona, jako to šlo na golmana, tudíž to nebyl nějaký extra zákrok. Šlo to přímo na něho. Tak to je špatné, ale Lord Bentner není takový rychlík, aby byl u míče dřív než můj golman Beto. Krychoviak, Dos Santos. Dos Santos. Giovanni Dos Santos, výborně, opět si to tam prosprintoval kolem několika hráčů. Zakončil, tentokrát Helton už ani ho neměl, konečně to vyšlo. Byl docela mimo pozici, Helton byl už ve středu hřiště, jelikož vybíhal jakože blíž do středu. Nehlídal si tu tyč. Tak, vedem 1-0, což je výborné, a teď ještě dát další dva góly s Giovanni Dos Santosem, abych ukázal, jak jsem mu sliboval před zápasem, sílu. Giovanni Dos Santos, výborně do protipohybu Heltona střelil nekompromisně k tyči. Helton šel v zemi na druhou stranu. Výborné, takže vedem již 2-0. Je to teď 45. minuta, tudíž zatím pohodička. A ještě toho jednoho góla bych chtěl s Giovannim dát. Jo, vždycky mě ho nějak schodí, toho Giovanniho. Výborně, Giovanni Dos Santos dala hat-trick. Tímto okamžikem jsem splnil svůj slib, co jsem mu zaslíbil Hulkovi, že Giovanni dá proti němu hat-trick, a taky se tak stalo. To je prostě Giovanni. A jeho statistiky jenom porostou, to je něco neskutečného. Opět další zápas, v kterém dal hat-trick, tyjo. Ty statistiky se mi ani už nechcou věřit, jaké má. To je opravdu už... Lord Bentner se byl
docela v dobré pozici, ale opět jeho rychlostní atributy nejsou zrovna nejlepší. Tak. Farfan naštěstí výborně, výborně, Farfan byl obrán. Do Santosa, pojďme, dáme si ještě. Jo, to si děláš srandu, oku. Jenom kdykoliv ten Dos Santos má ten míč, tak se ho snaží nějak faulovat a už dostal konečně červenou kartu. O to mě taky říkal, že v posledních 4 zápasech v Ultimate Teamu dostal na někom už červenou kartu. A jde to vidět, jako nervičky, nervičky tečou, hoku, že? Když si tam tak probíhá jak Lionel. Tak Dos Santos, ne, v offsideu. Ten byl milimetrový. Tak 90. minuta. Kolik je nastavení? 5 minut, jak jinak. V této hře totiž je skoro jenom vždycky 5 minut. Giovanni Dos Santos, čtvrtý gól, nádhera, 4 góly v jednom zápase. Jako to je aspoň útočník, jak má být. To je naprostá paráda. Nádhera, nádhera, 4 góly proti Hawkovi. Doufám, že mě ve škole nebude moc hejtovat za takový debakl, co jsem mu teď napráskal. Výborně pryč. Stihneme ještě jeden protiútok. No tak teď pro změnu faloval Giovanni. Nechce tam dál svou nožičku. No teď jo, tam byl krásný nákup, Giovanni si pěkně nabíjal. Vyhráli jsme 4-0 proti Hawkovi, dejte mu určitě odběr, natáčí FIFU i další hry. Dejte like na toto video, dejte i mně odběr a dejte také like na našu facebookovou stránku, kde se dozvíte zajímavé novinky a nějaké aktuální informace, kdy vyjde video a podobně. Já doufám, že se vám tento díl líbil, není to sice Racer Vision 1, ale je to aspoň tento zápas, který pomůže jak mě, tak Hawkovi. Já se s vámi loučím, ahoj.